Takže čau vás u dalšího videa z Robloxu. Tentokrát to bude z Rivalsu, je to moje první video z toho. A kdybyste si stěžovali, že mám FPSek, tak mám 13 FPSek. Já chci 2v2. O ne, dobré. Kamu ne, tak chci má. To bude na hovno totálně. Kakapunkat. Tak dobré, no, ne, nejdu. No dobré, jdu, aby si dokvál. Ne, počkej. 3, 4, 7, 57 budu mít. Já jsem fakt safe, protože jsem se zabral srdčku. OK, kid. Jakože umím docela hodně dobře za nožiček, takže jestli ho zabiju, aspoň jakože jednou, ty co? Jak je zabil? On zabil ho, nice, borec. Nezabil, aha. Já si myslím, že oni jsou ti fialoví a my žlutí. Kde? No nic. Ale moc dobré. Jaj. No. Namakalo vysoký level. Vysere za pár vteřin. Více, já jsem si to kamu zabral za teammate. A za protihráče kamu. Oni mají dohromady 230. Jo, já jsem to typnul 230, no nějak tak. Protože 60 plus 70 je 6, to je 130. Protože 6 plus 7. 7 plus 7 je 14. A 6 plus 6 je 12. Takže jeden k té 6 a to je tam 56 tisíc. Dobře, to teďka začínám počítat matiku, ale tak to je jedno. Úplně to vyšťavilo teďka mozek. Nemyslím na nic jiného, než moje na jenom matiku. Battle X, Cowboy Battle X. Katana, Chainsaw, další. Já potřebuji ještě 25. Takže tady dostanu vždycky tak 9. Takže teďka dostanu 7. 66. No ještě 2 dny a budu mít sniperku. Takže za 2 dny vyjde další video z toho. Dělám z toho i short, jak si koupím sniperku. Vyjde nové video z toho, jak si koupím sniperku. Vyjde to tak zároveň na short a i na video. Naopak ta věc, kterou nedělám. Jestli to nevíte, jak to udělat, dáte 209 na short a na video. Stačí to udělat tak, že to natočíte trošku dlouhé. No.
Že to prostě prvně natočíte video, pak short. Protože vy ten short zaberete z toho videa a pak trošku ostříhnete ten zbytek, jak se tam mluvili v tom videu. O, skin case, ty kraso. Počkej, to nebyl skin case. No nic. Jakože dost. Komu Hafo zdrhl? Který Hafo zdrhl? Yes. 150. Baby, miluju to. Ale nemiluju to, jak se mi to seká. Já už za chvilku budu mít jako sniperku, jako těším se. Ty kokos, ne! Já jsem to pokakal. Dobrá, já teďka mluvím česky. Počkej, jakože, jako nemyslím jakože česky, prostě jakože jsem Čech. Ale jakože česky, jakože Čechy. Jo. Ale moravsky se říká, já jsem se posral. Ty kokos. Ty... Nebudu říkat. Já nie jsem vulgární. Já fakt nie. Já myslím... Wow, kamo? Ty kokos. Více snajpí. No nic. Wow. Ty kokos, baby! Já to fakt sedu. No, tak to nemáme nový. Nic. Autoshotka mu taky si myslím. Vypadá to na aimbot. A autoshot. Ty kokos. Ale podle mě jakože má strašný autoshot. Get out. Oh ne! Hebru. Tady short. Takže myslím jakože moje shorty, jakože shorty, ale já mám dokonce skin, bo by můj kamoš koupil ten bundle začátečnický. Teďka jsem se začal hrát. Kills. Kam mám 20. Tak je to będzie dobrý proti snajpě. Jo, to je no.
Jak jsi myslel, na to nic. Tak to je challenge. Oh, baby. Karty se obrátily. Teda role se obrátily. Počkej, říká se, i karty se obrátily, no? Jestli ne, tak já se fakt cip. Ty kokos. 50. Tak. Pojď. Yes, baby. To budu mít 57. Pak budu mít 9, takže 66. A kdyby se... Budu dostanu 67. Komu dal jsem je? Nahitoval jsem je. Jako jsem fakt nahitovaný, oborče, ty krások, jo? Oh! Miluju to. Čekat, kolik jsem... Jak jsem mohl umřít 6krát? Však bylo 5. Nic. Six, 7. Oh ne. Škoda. Kawaii. Napni si kawaii bot, ať vyhrává. Teda autoshot. Ale jestli chcete, když jste to špatně, třeba máte level 10 nebo 5 a chcete být jakože vyhrává, chcete být prostě dobrý v tom, tak stačí jít do nastavení a tam dát autoshot mod a dát si custom, jo. Třeba jako borec. Protože to by nemohl dát kámo, to bylo moc insane. To mi nedal kámo ani můj kamoš, ani kamoš, teda ani holka od mého kamoše, co má 169 level. Škoda, že nemá 167 level. Ty kráso. Škoda, má level 151 nebo 51.
jsou luck. GG. Asi je lucky, no. Kámo, aimbot. Aimbot. No, kámo, lucky. Oh! Tak teďka to byl aký kill. Tak to teďka bylo moje druhé válce, že jsem ho zabil. XD. Jo! Komu je dorovnávám. Kámo, hej, prohrávají, kámo, hnedka brečí. A nemá kámo auto aim, to není kámo, to neexistuje auto aim, existuje auto shot. Poru. To nemá šanci, to nemůže vyhrát. Wow, i 4. Ale kakao. No nic. XD. No nic. Hnedka brečil. Ale kam na konci. Skoro na konci, jak se dal kam tu headku. Jak se dal na konci tu headku. To bylo fakt dobré. Takže lidi, myslím si, že pro tohle video by to mohlo být všechno, tak čau.